Ty už máš měněný ten oba, že? Blbuk tu, to musíš mě tu nahřejet tím teplem. Trhnu celý na to. Přišel, znal to dvojité zamykání. Ne. Neskoušel jsi to. Nevím proč jako. Takže vlastně já když jako bych chtěl spítka, tak otevřu jenom vlastně předivou od řidiča. A je od kufra, on fakt to drát. Říkám proč? Ne, tak moc elektriku zase nemusím tam, říkám nevím kde to jde, tam to jde jako... Když jsme to tam dali, tak to bylo jinak otočené. Do toho vymysle, tak to mají tady všichni. A mají tady to vidět. A jak to funguje? Džabo nám ukazuje, jak to bude topit. Aby to neprásklo, kuně, ať tu nejsou dvě ohřené mrtvoly. No to mě porokne, tak na to máš šutr. To malo. To je ten bufík, jo? No. A kde je? Je kde? Po druhé straně. Ale že... Třeba... Že já jezdím většinou i s tou a... Já to není kucí. Ale to jsou zavisou. Tam je ten. Zase to má to spotřebu na hodinu, víš, takže. Přímo české zešky, jo. Já mám kvůli na klubu. Jaký musí být rámek na kapotě? No, na kapotě žádnej. Normálně zemíčku otvírat. Teď dával ten filtr, ten zupáč od toho KN-ka. Jsem to normálně jsem. Říkám, povolím si když ruby, říkám, tady mě tam spadne, to bude průser jak svině. Tak jsem se díval na Google a na YouTube, že oni to nevytahují ty šrouby z toho vůbec. Oni to jenom povolí a tam je normálně snad centimetr takového hluchého místa, kde to prostě tam necháš, ten šrouby. Já jsem to potom vyškupl ven, já jsem tam ten, to KN-ko nemohl dostat. Já vím, ale jako na rýzla jasně, ale na benzín. Tady jsou zase obchody, no. Business? Už nic. Takže tam přidám. Já, Majka, rozumíš? Představoval, jak to měl mléko, musel mít u sebe 300, kolik toho tam bylo, skoro 400. Základ je 60 a pak se vidí, ne, 60 Kč. Ale při hromadných objednávkách se to dělá vždycky jednou za nějaký čas. Ve volném obchodě to stojí 100. No. Víc nemůžu. Je to taková voňavka. Po první majiteli nebo rané. Krásně to voní. Klasické, 1.6. Zamyslel si to. Benzín turbo. Je to černý S-Max. Bouraný, stočený, kradený. Ale vin je přeražený, takže je to v pořádku. Zatím se po něm nikdo nezhání. A jinak o historii. Jezdí za 18 litr oleje na 100 km. Výborné auto, na prodej.
tu STčko. Ukaž. 2,5. 19 kliťáků.